Ahoj děti, podíváme se na stranu 21, na úvodní žlutý rámeček. Prohlížím, co tady je. Je tady sčítání. Aha. A druhý sčítanec to jsou celé desítky. Je to zase něco náročnějšího. Jdeme se podívat na video. Tak. Čím začneme? Příkladem 70 plus 30. 70 na číselné ose plus 10, 20, 30 rovná se 100, to není nic těžkého. Také si mohu pomoci, že je to 7 desítek plus 3 desítky, rovná se 7 plus 3 je 10, rovná se 10 desítek. To je jenom taková pomůcka. Jdeme na další příklad. A pozor! 70 plus 40. Takže já mohu využít tu pomůcku, o které jsem říkal před chvílí. 7 desítek plus 4 desítky, jako kdybych si odmyslel ty nuly. 7 plus 4 to je 11, ale zase si je přimyslím desítek. Takže 70 plus 40 rovná se 110. Nebo to mohu dělat s rozkladem, protože tady přecházím přes stovku a můžu rozkládat i ty desítky kolik potřebují do Těch 30 a 40 to rozložím na plus 30 a plus 10. Takže když postupně přičtu 70 plus 30 rovná se 100 plus 10, 110. Taková pomůcka a jdeme na další příklad. Aha. Takže my jsme měli v předchozím příkladu 70 plus 40 rovná se 110 a tady je to o 3 posunuté od té 70. Uh, je to 73. Takže já si můžu jakoby odmyslet ty tři 70 plus 40 rovná se 110, ale s jednotkami se nic nedělo, takže se to zase o 3 posunulo. Takže 73 plus 40 je 113. Tak a další příklad. No, tak čemu je to podobné? Aha, tohle je 870 plus 30, takže si můžu říct 87 desítek plus 3 desítky je 90 desítek. 870 plus 30 rovná se 90. Na číselné ose plus 10 plus 20 plus 30 jsme na celé stovce. Další. Aha, Přecházíme celou stovku. My jsme na začátku počítali 70 plus 40, že je 110, no ale tady to funguje úplně stejně. 870 plus 40 rovná se 910. 87 desítek plus 4 desítky rovná se 91 desítek. No a můžu si to v hlavě udělat jako rozkladem do celé stovky plus 30 a ještě 10 přes tu celou stovku. Tak, a co bude dál? Aha, 876 plus 40. Tak, jak na to půjdeme? 876, našli jsme si na číselné ose. Zkusíme odmyslet si tu šestku. To by bylo 870 plus 40 to je 870 plus 10 plus 20 plus 30 plus 40, to je 910, jenže je to o 6 posunuté, takže když to tady o 6 posuneme, tak se dostaneme na 916. Tak se to ještě asi podíváme na to. Plus těch 40, ano. 10, 20, 30, 40. 900. 16. Výborně. No, a nyní se přesvědčíme, že jsme počítali dobře na penězích. 876. No, a přidáme 40. 4 desítky. Takže desítky přidáme k desítkám, a tady 7 desítek a 3 desítky je 10 desítek. To vyměníme za celou stovku. No, a už jich máme devět, a k tomu ještě jedna desítka zbyla, a těch šest s tím se vůbec nic nestalo. Takže je to opravdu těch 916. No, není to úplně jednoduché. Pojďme se podívat na první cvičení. Zadání je vypočítejte. No, tak jdeme počítat. Tak, podívejte se na první příklad. 360 plus 40. 36 plus 4. To je 40, takže 36 desítek plus 4 desítky je 40 desítek, 40 desítek. 360 plus 40 rovná se 400. 360 plus 60. Takže abych se dostal na celou stovku, tak jsem potřeboval 40.

Že je to 420, to už víme. A tady je 7 jednotek. No a s těmi se vůbec nic neděje. Takže 367 plus 60 je 427. Pokračujeme dál. 850 plus 70. Můžu si pomoci dvěma způsoby. 85 plus 7 anebo s rozkladem. Tak tady to zkusím tím. 85 desítek plus 7 desítek, 85 plus 7 rovná se 92, ale je to 92 desítek. Tak, 693 plus 40. Takže zase ty si to zkusíme tou pomocí. Zkusíme si představit, že to je jenom 690 plus 40

Tak, jdeme na C. 248 plus 90. Takže já si zkusím pomoci příkladem, kde si odmyslím ty jednotky plus 90, a teďka to udělám ne tím pomocným příkladem, ale s rozkladem. Takže kolik já potřebuju ještě do celé stovky? Potřebuji 60, a těch 90 rozdělím na plus 60 plus 30 takže tohle to je 240 plus 60 je 300, plus 30 je 330, ale já nesmím zapomenout, že jsem v tomhle příkladu, takže to bude 300, 30 a těch 8. Tak, 580 plus 80, kolik ještě potřebuju do celé stovky? Potřebuji plus 20 a rozdělím to na plus 20 a plus 60, takže je to plus 580 plus 20 je 600 plus 60, 600. 60. 892 plus 30. Tak, pomůžeme si příkladem, kdy odmyslíme si tu dvojku, ty dvě jednotky. Tak, do celé stovky potřebují 10. A to rozdělím na plus 10 plus 20. No, takže to máme 920, ale pozor, nezapomenu na tohle, 922. Tak, výborně. No a máte dvě možnosti. Buď si pomoci tím příkladem, anebo s rozkladem desítek přes stovku. Tak, 650 plus 80. Je mi jedno jak. Hlavně, aby jsme se domluvili. Kolik to je? Hm? 730. 353 plus 60, odmyslete si tu jednotku, vypočítej to jenom s desítkami a potom je tam zase přidejte. Takže to je, uh -huh, rozdí oh, s rozkladem, uh -huh, 413. Tak a poslední, 439 plus 90, takže zkuste bez té devítky, jenom v těch desítkách. Tak a teď tam ty jednotky ještě přidejte. 529. Tak, podíváme se pro jistotu na řešení. Tak, už to tam je. Nechce nám to tam naskočit. Tak, 400, 427. To máme dobře. Už jsme se setkali taky, že tam byla nějaká chyba. Dobře, tak, prošli jsme si všechny příklady. Pamětné sčítání celých desítek. Není úplně jednoduché, ale já si myslím, že jste to zvládli.